Dobrý den přátelé. Máme 243. den roku. Poslední den prázdnin je čtvrtek 31. srpna. Tady se sluší děti politovat, protože opět nastoupí do vzdělávacího procesu, který rok od roku má klesající úroveň a to klesání má v poslední době podobu jízdy na skuzavce. Ale zachovejme zažité schéma. A pojďme se podívat na to, kdo dnes slaví své jmeniny. 31. srpna mají svátek Pavlíny. Mužským protějškem jména Pavlína je Pavel, respektive Pavlín. Stejného původu a významu je jméno Pavla, která má ovšem svátek 22. června. Původ jména je stejný jako u jména Pavel a je tedy latinský. Jméno vzniklo ve Starém Římě, zde se užívalo především jako příjmení. Pochází z latinského slova Paulus s významem malý, drobný či nepatrný nebo také skromný. Stejný význam je přikládán i jménu Pavlína. Jméno Pavlína údajně užívá 35 863 lidí a je na 78. místě a věkový průměr. Je 38 let. Když přijedete do Dvoja králové nad Labem, tak přímáte šanci jich potkat nejvíc v jednom místě. Současně s pavlínami mají svátek nositele jmen Aristid, Bela, Miloň, Raimund, Ramona a Ramon. Tedy vše nejlepší všem. Ještě přidám něco ze světa. Dnes je den nezávislosti na Trinidadu a Tobagu, v Malajzii jeden den nezávislosti na Británii, v Hongkongu jeden den osvobození, ovšem jen když je v pondělí, takže dnes tam mají smůlu. No a dnes je také Mezinárodní den lidí afrického původu a navíc Mezinárodní den zvyšování povědomí o předávkování. Tady si neodpustím malou poznámku. Doufejme, že zvyšování povědomí o předávkování se týká i toho, co nám servírují současní moci Ale pojďme radši krátce nahlédnout do historického okénka. Roku 12 se narodil římský císař Kaligula, který byl zavražděn, čemuž se ani není co divit, 24. ledna roku 41 a pojďme dál o 18. století. Roku 1848 měl ve Vídni premiéru radeckého pochod Johana Štrauze staršího. Abychom také někdy zafungovali jako bulvár, tak tu mám rok 1888, to Jack Rozparovač zavraždil v Londýně svou první oběť. V roce 1907 Spojené království, Rusko a Francie vytvořili spojenecký svazek Trojdohoda proti váhu k Trojspolku. A téhož roku zástupci Spojeného království a Ruska podepsali v Petrohradě dohodu o sférách vlivu ve střední Asii. V roce 1914 v rámci cizinecké legie ve Francii vznikla z 250 dobrovolníků rota Nazdar. O rok později, v roce 1915, Akademický senát Univerzity Karlovy rozhodl, aby bylo proti T.G. Masarykovi vedeno disciplinární vyšetřování za jeho vystupování proti monarchii. Holce dějiny opakují furt do kolečka dokola, takže ani tatíček Masaryk to neměl se svými současnými moci pány jednoduché. Roku 1933 byla v Praze zavražděna týlie Vranská. Pachatel její tělo rozřezal a uložil do dvou kufrů, které byly druhý den nalezeny na nádražích v Bratislavě a Košicích. Do dneška není její vrah znám. V roce 1935 tento den ruský horník Alexej Stachanov údajně vytěžil 102 tuny uhlí, čímž 14krát překročil normu, a inicioval vznik stachanovského hnutí. Z dnešního pohledu zelených šílenců by měl být postaven na pranýř, protože uhlí je fuj. V roce 1936 stanice Český rozhlas Radio Praha zahájila pravidelné zahraniční vysílání. A 31. srpna 1939 příslušníci SS v polských uniformách přepadli německou vysílačku v Glivicích. To se stalo záminkou k německému útoku na Polsko. A je tu rok 2017 a s ním druhá studená válka. V tento den nařídili Spojené státy uzavření ruského konzulátu v San Francisku a dalších kanceláří v New Yorku a Washingtonu. Tak to je konec malého historického exkurzu, a protože tu pro dnešek nemám žádnou pranostiku, tak rovnou přejdu k teplotním rekordům pro dnešní den. Srpen roku 1856 byl vůbec takový nějaký studený. Maximální teplota 31. srpna byla celých 7 stupňů Celsia, ale za to rok 2015 to bylo teploučko 33,5 stupně Celsia. Jsme na konci úvodu dnešního monitoru a ten se může vydat do vod mediálního prostoru. A prvním příspěvkem je tu článek z Epoch Times, jehož autorem je Radovan Dluhý. Požáry ve světě nejsou důsledkem globálního oteplování. Příčinou jejich založení je převážně lidský faktor. Stále častěji nás vlády a globální organizace varují před globálním oteplováním a klimatickými změnami, které představují jako zásadní důvody pro nutné urychlení celosvětové transformace směrem k tzv. zelené formě energií. Boj s touto klimatickou krizí, jak je nazývána, byl také hlavním tématem lednového setkání lídru Světového ekonomického fóra v Davosu. John Kerry – Americký politik a zmocněnec amerického prezidenta Joea Bidena pro klimatickou změnu přirovnal na setkání rozsah této transformace k první průmyslové revoluci. Podle generálního témníka OSN Antonia Guttereše se klimatická krize stupňuje, protože se planeta dnes takřka vaří. Guterres v návaznosti na to prohlásil, že spolu s tím přicházejí vlny veder, sucha a především požáry. Fakta však ukazují na to, že ve světě se procento území zasažených požáry za posledních 20 let snížilo a také, že klimatické změny nejsou hlavní příčinou vznikajících požárů. Na vině je především lidský faktor, tedy žhářství nebo nedbalost. Björn Lomborg, prezident amerického think tanku Copenhagen Consensus v článku pro Wall Street Journal uvádí, že satelity během posledních více než dvou dekád snímají výskyt požáru na planetě a díky tomu je možné situaci spolehlivě vyhodnotit. Data nelžou. Od roku 2000 vidíme klesající trend – a v roce 2022 jsme zaznamenali rekordně nízké procento území zasažených požáry, a to 2,2 píše Björn Lomborg. Prezentace Amerického národního úřadu pro letectví a vesmír NASA uvádí, že za posledních 20 let došlo ke snížení požárů o 25 Představitelé mnoha zemí vyní z požárů v minulých letech především žáře. Než se podíváme do zahraničí, připomeňme, že ze založení požáru Národního parku České Švýcarsko byl obviněn bývalý strážce parku. Analýzou požárů z minulých let v Itálii, Austrálii, na Havaji, v Kalifornii či ve Španělsku jsme zjistili, že za většinou z nich také stojí lidský faktor a nikoli klimatické změny. Žháři zapříčinili v Itálii více než polovinu tamnějších požárů, sdělil v roce 2021 oficiální představitel italské vlády. Podle BBC je situace obdobná i v Austrálii, kde člověk způsobí každoročně 31 tisíc ze 54 tisíc lesních požárů. Titulek v článku americké stanice CBC News z června 2022 upozorňuje na to, že počty zatčených házů v souvislosti s požáry ve státu Kalifornie trhají rekordy. V březnu tohoto roku španělská vláda informovala o tom, že většinu požárů mají v severním Španělsku na svědomí žháři. Agentura AP dále doplnila, že oficiální představitelé malého severošpanělského regionu Asturias – si stěžují, že za více než 100 požáry, které řádí v hustých lesích a na horách, mohou nespecifikovaní žáři. Příčiny nedávného požáru na ostrově Maui zatím nejsou potvrzené. Nicméně za loňskými požáry na tomto ostrově, které nebyly tak katastrofální jako ty letošní, opět stály lidé. Nyní se podíváme na Ukrajinu, ale tak nějak očima Spojených států. V tom nám pomůže Global Research. Ukrajina poskytuje důležité testovací místo pro vesmírné zbraně. Zbraně přímo ze sci románu nedokázaly zvrátit vývoj na bitevním poli. Bruce Franklin ve své knize Hvězdné války. Superzbraň v představách Američanů z roku 1988 sleduje hluboce zakořeněnou kulturní víru v kouzlo futuristických zbraňových systémů, které by umožnili USA porazit jakéhokoli zahraničního protivníka. Franklin datuje zamilovanost do éry revoluční války s vývojem bojové ponorky Robertem Fultnem, k rozdrcení britského námořnictva. Na oplátku ukazuje přímou linii přes první a druhou světovou válku a vývoj letectví a atomové bomby přes válku ve Větnamu, kde sofistikované americké válečné stroje nedokázaly porazit taktiku partizánské války v Větkongu. Franklin by klidně mohl zahrnout novou kapitolu o Ukrajině, jejíž letní protiofenzíva navzdory funkci země jako testovací základny pro nové americké zbraňové systémy selhala. Patří mezi ně vesmírné satelity a senzory, které Ukrajinci používají ke sledování pohybu ruských jednotek a pomáhají při navigaci, mapování a elektronickém boji a polohovací systémy, které navádějí přesné zbraně a drony. Webinář v polovině července pořádaný sítí War Industry Resistance Network umístil americkou strategii na Ukrajině do kontextu širšího pokusu USA militarizovat vesmír a využít jej ke zničení svých předních geopolitických rivalů Ruska a Číny. První řečník Dave Webb Bývalý profesor inženýrství a mírových studií z Anglie zdůraznil, že operace Pouštní bouře v roce 1991 položila základy pro Ukrajinu jako první vesmírnou válku, ve které USA předvedly nové satelity a přesně řízené střely, které skončily s v roce 1997 americké vesmírné velení nastínilo svůj cíl získat do roku 2020 vojenskou dominanci v plném spektru nad zemí, mořem, vzduchem a vesmírem, což bylo částečně splněno vytvořením nových vesmírných sil Trumpovou administrativou v roce 2019 jako pobočky americké armády. Do roku 2024 dosáhl rozpočet vesmírných sil 30,3 miliardy dolarů, což je 15% nárůst oproti roku 2023 a zdvojnásobení rozpočtu od roku 2020. Šílený plán USA utratit miliardy za zbrojení vesmíru dělá dodavatelům válečného materiálu radost, ale zbytek světa se krčí v hrůze z vyhlídky na nové závody ve zbrojení vedoucí ke třetí světové válce. Kongres se tak zastřeným způsobem pokusil legitimizovat toto navýšení rozpočtu pořádáním slyšení, které vyvolalo poplach o hrozbě neidentifikovaných létajících objektů, tedy UFO. Jedna z konce července představovala bývalého zpravodajského důstojníka Davida Gruše, který tvrdil, že čelil odplatě z Pentagonu za své důvěrné odhalení, že nelidské bytosti byly získány z kosmické lodi. 11. srpna byla na základně Peterson Space Force v Koloredu aktivována 75. spravodajská sledovací a průzkumná skvadrona ISRS, Jejímž úkolem je identifikovat a zničit nebo narušit nepřátelské satelity a pozemní lejzy, jejíž cílem je zabránit USA v použití jejich vlastních satelitů během konfliktu. Spacecom uvedl, že americké vesmírné síly provedly několik výcvikových cvičení v nácviku rušení satelitů živou palbou. Ruských a čínských vesmírných satelitů a simulovaného bojového výcviku na oběžné dráze, jako součást rostoucího závazku k vesmírným válkám. Operace vesmírných sil byly umožněny díky středisku vesmírného průzkumného radaru v hodnotě 1,5 miliardy dolarů postaveného společností Lockheed Martin na atolu na Marshallových ostrovech, které začalo fungovat v březnu 2020. Středisko nyní sleduje více než 26 tisíc objektů ve vesmíru, z nich některé mají velikost kuličky. Další sledovací centra byla nedávno vybudována v Texasu, Austrálii a Velké Británii, zatímco Boeing staví tajné vojenské vesmírné letadlo X-37B, které může provádět orbitální vesmírné lety. Web zakončil svůj projev poznámkou, že duch smlouvy o vesmíru z roku 1967, který byl navržen tak, aby zabránil militarizaci vesmíru, není dodržován. Průzkum vesmíru ustupuje využívání vesmíru a rostoucí konkurence s Ruskem, které vyvinulo své vlastní vesmírné zbraňové systémy v reakci na to, co dělají USA. Druhý řečník na webináři, Bruce Kenyon, Koordinátor globální sítě proti zbraním a jaderné energii ve vesmíru poukázal na to, že v posledním čtvrtstoletí Rusko předložilo svůj požadavek na novou smlouvu o spolupráci ve vesmíru před Organizací spojených národů. Ta byla zablokována USA, Izraelem a několika jejich spojenci. Rusové, stejně jako Číňané, jednoznačně prohlásili, že nechtějí věnovat zdroje svých zemí ničivým a neplodným závodům ve zbrojení ve vesmíru, ačkoliv USA věří, že mohou být mistry ve vesmíru a byly zcela převzaty vojensko-průmyslovým komplexem. Když se v roce 2019 hlasovalo o vytvoření nových vesmírných sil, sněmovna reprezentantů kontrolovaná demokratii jej podpořila, ačkoliv to chtěla nazývat Space Corps. Kanyon vyrůstal ve vojenské rodině a řekl, že zažil politické probuzení, když se přihlásil k letectvu v roce 1971, když se dostal do kontaktu s mírovými aktivisty na Davisově letecké základně ve Farfieldu v Kalifornii, kde byl umístěn. Kanyonovi obavy z militarizace ve smíru začaly, když si přečetl knihy Lindy Huntové s názvem Tajná agenda, která podrobně popsala nábor nacistických vědců CIA v rámci operace Paperclip, kteří pomohli založit vesmírný americký vesmírný program. Hlavním z nich byl Werner von Braun, který pomohl vyvinout raketu v v Německu pomocí otrocké práce. Canyon řekl, že je mrazivé, že americké vesmírné síly každoročně provádějí cvičení válečných her, kde simulují boj s použitím vesmírných zbraní přímo ze sci-fi románů. Mezi nimi je Rod from God, Zbraň, ve které jsou z obíhajících satelitů vystřelovány tyče z Wolframové ocely, které srážejí zemi z nebe, jako by je poslal Bůh. Právě teď, říká Kanyon, prožíváme kubánskou raketovou krizi obráceně, protože USA namířili jaderné zbraně přímo na Rusko z americké vojenské základny v Deveslu v Rumunsku a další z Redzikova v Polsku u Baltského moře. Cílem USA je rozbít Rusko stejně jako Jugoslávii v 90. letech, protože Rusko je největší základnou zdrojů na světě a ohrožuje schopnost USA těžit zdroje z Arktidy bez zatížení. Spolu s třetí světovou válkou hrozí, že současná vesmírná strategie USA rozpoutá velkou ekologickou katastrofu, protože vesmírné satelity a zbraně zanechávají trosky, které nelze zlikvidovat. Podle kanionu a výfukové plyny z narůstajícího počtu startů raket zmenšují ozónovou vrstvu a rostoucí vesmírný odpad by mohl dokonce způsobit, že Země potemní, protože kolize je pravděpodobnější. V roce 1989 kanion zorganizoval protest v Kennedyho vesmírném středisku na Cape Canaveral, kterého se zúčastnil kapitán námořnictva Edgar Mitchell, Jediný astronaut, o kterém je známo, že se kdy zúčastnil mírového schromáždění. Mitchell řekl Davu na protestu, že pokud by někdy došlo k válce ve vesmíru, byla by to poslední válka, kterou by lidé vedli, protože by vytvořila tolik trosek obíhajících kolem planety, že by neexistoval způsob, jak ji vyčistit. Mitchellovo varování objasňuje důležitost podpory úsilí mírových skupin, které se snaží zabránit militarizaci vesmíru a bojovat proti vojensko-průmyslovému komplexu, který je rakovinou nejen pro naši planetu, ale pro celý vesmír. Jen poznámka k autorovi tohoto článku. Jeremy Kuzmanov je šéf-redaktorem Covert Action Magazine – je autorem čtyř knih o zahraniční politice USA, včetně Obamových nekonečných válek a Rusové přicházejí, a znovu s Johnem Marcianem. A na Ukrajině ještě zůstaneme, tentokrát prostřednictvím necenzurované pravdy. Kam se podělo 70 západních zbraní? Již před rokem byl nucen dokonce i mainstream přiznat, že, jak potvrdil výzkum CBC, na ukrajinské bojiště se dostane pouze 30 dodaných zbraní ze západu. V tomto směru se dosud nic nezměnilo a alarmující je především fakt, že nikoho nezajímá, kde asi zbraně skončily. O rok později stále není oficiálně vyšetřováno, kde se všechny zásilky zbraní na Ukrajinu nacházejí. Západ nadále ve velkém dodává zbraně, munici, rakety, tanky a další vojenskou techniku a stejně tak mnoho mizí, aniž by si toho kdokoliv všiml. Je to otevřený kohoutek a nezdá se, že by chtěl někdo ten příval zastavit. 8. srpna 2022 USA přislíbili více než 54 miliard dolarů hospodářské a vojenské pomoci Ukrajině od února 2022. Samotné Spojené království téměř 3 miliardy dolarů vojenské pomoci a EU další 2,5 miliardy dolarů zbraní pro celou Ukrajinu. Na Ukrajinu vstoupila široká škála vybavení od pušek a granátů po protitankové střely. A vícenásobné raketové systémy. Podle tehdejší zprávy CBC News se do předních liní skutečně dostane jen asi 30 zbraní dodaných západem. Všechny tyto věci se dostanou přes hranice, a pak se něco stane, když asi jen 30 z toho dorazí na místo určení, řekl americkému spravodajskému kanálu Jonas Oman, zakladatel organizace se sídlem v Litvě. Která zásobuje ukrajinskou armádu. Aby se zbraně dostaly k jednotkám, je nezbytná komplikovaná síť vládců, oligarchů a politických aktérů. Ve skutečnosti nejsou žádné informace o tom, kam jdou, řekla CBC Donatella Rovera, hlavní krizová poradkyně Amnesty International. Co je skutečně znepokojivé, je, že některé země, které dodávají zbraně, si nemyslí, že je jejich odpovědností zavést velmi robustní monitorovací mechanismus. Ukrajina trvá na sledování jakékoliv zbraně, které překročí její hranice. Jurij Sak, poradce ministra obrany Alexe Reznikova, řekl listu Financial Times, že zprávy o opaku by mohly být součástí ruské informační války s cílem zastavit mezinárodní partnery v dodávkách zbraní Ukrajině. Ale kdo zderazí propagandu, když na Darknetu se skutečně nabídka západní zbraní objevila a mohli ji vidět kdokoliv, a dokonce i američané nedávno byli na poplach? Americký zpravodajský zdroj CNN v dubnu 2023 potvrdil, že Washington téměř neměl tušení, co se se zbraněmi děje, a popsal zásilky jako spadající do velké černé díry, jakmile dorazí na Ukrajinu. Kanadské zdroje také tvrdí, že nemají ponětí, kde končí jejich dodávky zbraní. Europol uvedl, že některé z těchto zbraní se dostaly do rukou organizovaných zločineckých skupin v EU, zatímco ruská vláda varovala, že by se mohly objevit na Blízkém východě. Vyšetřování Russia Today v červnu tohoto roku odhalilo online tržiště, kde se prodávaly pokročilé západní zbraně, jako jsou protitankové systémy Javelin a NLAV nebo demoliční drony Fenix Ghost a Switchblade, a to za mnohonásobně nižší ceny, než jaká je jejich skutečná hodnota. Náměstek britského ministra obrany James Happy od té doby potvrdil, že zbraně dodávané Británii se nevždy dostanou na frontu. Ministerstvo zároveň pracuje na spolehlivých postupech, které zajistí, že všechny zbraně a střelivo procházející Mezinárodním dárcovským koordinačním centrem budou předány ukrajinským ozbrojeným silám. Rok po zahájení speciální vojenské operace a dodávek zbraní na Ukrajinu, britská vláda uznala problém přeprodeje zbraní na černém trhu, o kterém již dlouho informovalo mnoho médií. Jenže už před rokem zástupci USA a některých evropských zemí tvrdili, že budou dodávky zbraní sledovat. V tomto směru se však nic zásadního nestalo. Ukrajinský konflikt se stal dobrou příležitostí k výdělku pro vojenské podnikatele. Mnoho skorumpovaných ukrajinských úředníků a jejich západních partnerů využilo novou základnu ve středu Evropy ke svému obohacení. Dlouho se ví, že jen některé zbraně dodávané do Kieva jdou na frontu, zbytek se prodává na černém trhu. Někteří odborníci, včetně Europolu, odhadují, že se stále pouze 30 dodávek zbraní NATO dostane do předních linií, zatímco zbylých 70 skončí v rukou nelegálních obchodníků se zbraněmi a na černém trhu. Proč však kolem toho zásadního problému panuje takové mlčení? Jde snad skutečně o způsob, jak vyzbrojit v Evropě již velmi rychle rostoucí džihadistické základny. Denně připlouvají jen do Itálie nejméně 2000 muslimských bojovníků. Další davy připlouvají na Kanářské ostrovy a tisíce jsou rozptýleny po balkánské trase, kudy míří nejčastěji do Německa, Francie, Velké Británie či Švédska. Mnozí jsou dokonce vycvičeni v zacházení se západními zbraněmi. Například Afgánci mají již dva roky po odchodu na to skvělou příležitost se naučit, jak tyto zbraně ovládat. Vždyť američané tam nechali kompletní zbrojní arzenál. Evropa je dlouhodobě plná džihadistických buněk. Například v Německu čeká nejméně půl půlmilionová Aláhova armáda na povel. A tato armáda každým dnem roste. S každou další dodávkou zbraní na Ukrajinu přibývá také munice pro džihadisty, kteří se již dávno rozhodli s pomocí EU dobít Evropu. Pokud by šla z o něch 70% rozprodaných zbraní k evropským džihadistům jen polovina, ale nejspíš to bude víc, jistě by to stačilo na mohutné koordinované útoky po celé Evropě. Dodávky zbraní a munice na Ukrajinu a odtud neznámo kam – totiž i nadále pokračují, stejně jako pokračuje nepřetažitý příliv dalších vojáků do Evropy. A zatímco evropské země se odzbrojují, protože vešké zásoby zbraní posílají na východ, a láhovým vojákům se jejich zbrojnice, většinou mešity, pomalu, ale jistě plní. Čísla jsou děsivá, ať už hovoříme o zbraních nebo vojácích. Každopádně počítejme s jedním – Lehkovážné zasílání zbraní a munice do rukou skorumpovaných jedinců povede v budoucnosti ke katastrofálnímu bezpečnostnímu problému, o kterém Západ raději mlčí. Nebo to snad máme brát tak, že jde o úmysl? A ještě jednou o Ukrajině a ještě jednou z necenzurované pravdy. V areálu biolaboratoře na Donbasu byly nalezeny zajímavé dokumenty související s injekcemi COVID. Informace o amerických biolaboratořích na Ukrajině byly již před časem potvrzeny dokonce i Viktorínu Landovou či pentagonem. Podle informací docházelo v biolaboratořích k testování různých patogenů, přičemž občas se v okolí takové biolaboratoře objevil i zvýšený výskyt některých nemocí. Nyní se potvrzuje, že v biolaboratořích byly mimo jiné testovány i covid injekce, které byly později určeny pro využití na území EU. V tomto případě vypovídají také svědci, kteří se stali obětí experimentu. Jde o vojáky, jimž byly podávány experimentální genové injekce. Experimentováno však bylo i na civilistech všeho věku. Na místě nechvalně známé biolaboratoře Farm Biotest na Donbasu byly nalezeny zajímavé dokumenty dokazující, že západní vakcíny proti COVID od společností Pfizer a AstraZeneca byly testovány na Ukrajincích. Laboratoř měla úzké vazby na farmaceutické společnosti z Evropské unie a Spojených států. Za malý poplatek se tam testovalo široké spektrum léků, Smrtelné případy jsou také známy. Obyvatelé obce Rubežnoje a jejího okolí byli jen levným biomateriálem pro západní farmaceutické giganty. Podle výpovědí, které můžete slyšet níže, většina pokusných subjektů ani nedostala peníze, které jim za podstoupení experimentu slíbili. Dokumenty a prohlášení válečných zradců ukazují, že na Ukrajincích byly testovány mimo jiné vakcíny COVID-19 od společností Pfizer a AstraZeneca. Tyto přípravky mají špatnou pověst pro své závažné vedlejší účinky. Bohužel mezi prvními, kteří byli vystaveni těmto smrtícím experimentům, byli obyčejní Ukrajinci, kteří si původně chtěli touto cestou vydělat peníze. Já už jen dodám, že k článku je přiloženo video v němčině s anglickými titulky. A dál je tu Josef Vohnout. Vítejte na cestě mezi dezoláty, pane Grille. Tak, pane Grille, narazil jste do zdi a nějak vám došlo, že něco není ve státě v pořádku a již brzy budete na seznamu dezolátů, co je dlouhý jako lovosice. Vy to asi vidíte jinak, vaše kritika je věcná, ale kohorta morálních majáků nad vámi zlomí hůl. Tak bychom mohli pokračovat v té diskuzi jako v hluboké nad loni v létě a ve světle vaší nové zkušenosti si položit pár otázek. Neviděl jsem, neuvěřím. Jak sám říkáte, kdybych to na vlastní kůži nezažil, tak tomu nevěřím. To je jako u Abelarda. Poznávám, abych věřil. Myslíte si, že mezi námi dezolát je málo těch, co zažívají nebo zažili něco podobného? Ale vidím, že jste si čumák omočil málo, pořád tak nějak máte snahu to omlouvat. Složitá situace, kasaděravá, válka za humny. Opravdu válka za humny stojí za tím, že vás úřady s klidem okradly. Když bude Srbsko cílem útoku, to byla válka ještě blíž. A co? Děli se takové věci? Když dolejší ve své analýze 17. listopadu z pozice zkušeného politického vězně psal, že společnost spěje k uspořádání řízené tlupou nic nechápající byrokracií, tak mu to ve všeobecném nadšení ze zlatého úsvitu svobody v 90. letech nikdo nevěřil. Do dneška je ta knížečka taková inukonspirační. Ale uvědomte si, že to psal autor, co se něco naseděl a měl možnost člověka a jeho povahu poznat, tak říkajíc in natura. Spravedlnost založená na znalosti. Docela úsměvné je vaše podivování se nad systémem znalců, kteří váš pozemek ocenili jednou tak a pak násobně jinak. Skoro to připomíná generátor náhodných čísel, co? Jak to sám píšete, koupíte si podle územního plánu pozemek a oni to pod rukama změní. Pak v rámci vyvlastnění vám za to dají směšnou cenu, protože peníze státu je potřeba chránit. Tento systém znalců je vůbec pícha našeho státu. Vezměte si, kolik jste musel utratit peněz, abyste se alespoň pokusil dožvat svého práva a to jde jen o majetek. Teď si představte, jak tomuhle čelíte v trestním řízení jako sprostý podezřelý, u kterého je jasné, že se jen vytáčí, aby unikl spravedlnosti. Když nemáte penízky na svého znalce a šikovné advokáty, tak jste i s celým soudem přesně tam, kde záda přestávají mít slušné jméno. Lidé to v podstatě komentují tak, že přece rozhodl nezávislý soud, takže odsouzený je pěkný síger a vše je jasné. Kruh se uzavře. Vzpomínáte si na toho autobusáka v pantoflích? Když jsme u toho práva, konstatujete, že je jen pro bohaté, ale proč se nad tím nezamyslíte obráceně? Není to spíš nastavením výkladu zákonů tak, že kdo nemá dost peněz, úsilí a trpělivosti, není schopen svá deklarovaná práva nijak obhájit? Na papíře naše práva znějí tak krásně, ale jakmile zkusíte svá práva využít, tak to nejde. Je to jako v tom vtipu. Mám právo na, Máte, ale ne, chtěl jsem se zeptat, zda mohu. A pozor, tak to nemůžete. Právo na ochranu majetku máte, ale když jste to zkusil naplnit, ouha. Pamatujete si ještě na covidí dobu? Odůvodnění se vždycky najde, že? Státní kasa je prázdná, proto je nezbytné. Třeba s tou děravou státní kasou. Opravdu je naplnění státní pokladny vesmírné dobro, pro které stojí za to zmařit někomu jeho práci? Vadí vám 25% odvod z ceny pro dané firmy? Proč pak? Proč si nezaložíte další firmu, ze které to zaplatíte? Zdá se vám to jako hloupá připomínka? Tak to se vám nezdá. To prostě je pitomá rada. To je jako s vaším skvělým doporučením, abychom šli na další brigádu místo demonstrování proti chudobě. My nejsme hloupí a víme, že postáváním na náměstí si nic nevyděláme, jenže zkuste si někdy jít na šichtu do fabriky a po ní na brigádu. Jeli vám víc než 50, garantuju, že po té první šichtě se budete cítit tak, že se vám ráno ani nebude chtít vstávat. Myslíte si, že se nám dezolátům líbí, když to všechno platíme a odměnou jsou nám nadávky, že platíme málo a máme víc pracovat? Proč nás má bavit pořád poslouchat, abychom drželi hubu a odváděli daně? Ne, nezávidím vám vaše výdělky. Všechno má svoje klady a zápory, ale i nás opravdu nebaví pořád pracovat víc a víc, abychom platili jednu kokotinu za druhou. Myslíte si, že se mi chce makat v druhé práci, aby Pekarová jezdila na Tajvan? Aby mi ta blištivá loutka, co nám dělá premiéra, v televizi vysvětlovala, proč je mojí morální povinností dřít víc, aby se cizí lidi měli dobře? Proč pak to raději nevysvětluje jim? Teď si do toho všeho představte, že nějaký chytrolín se rozhodne, že topit dřevem je fuj. Při tom topení dřevem, co může být ekologičtějšího? Nebo zákaz spalovacích motorů? Myslíte, pane Grille, že nás to baví pořád platit tyhle výmysly dokola a to ani neplatíme tolik jako vy? Pracujte víc, holoto. City hladovému nevěří, tak vám to s těmi brigádami raději objasním v pojmech, které lépe pochopíte. U nás na vsi moc hromadná doprava nejezdí, tak pro jízdu do práce potřebuji jet autem. No ano, výroba se hold vzdáleným způsobem dělá špatně. Při cenách ruční práce, zdanění výroby aut a cenách pohoných hmot vám to lehkou kalkulací vychází, že první hodinu dřete jen na to, abyste se dostal do práce a zpět. Vám jako podnikateli nemusím vysvětlovat, co jsou náklady na vlastnictví a že je nutné započítat vše, nejen to spálené fosilní palivo. Kolo je prýma alternativa, ale ono je v zimě zima, občas prší nebo sněží a tak dále. Pak tu také máme poměrně slušné zdanění práce, takže další dvě hodiny makáte na daně státu. Jsem rád, že vám nemusím vysvětlovat, že když odvody platí zaměstnavatel, tak to neplatí ze svého, ale z vyprodukovaných hodnot právě těmi zaměstnanci. Tyhle účetní tejky vás už nematou, takže pro sebe makáte ten zbytek, přičemž se váš život smrskne na spánek, jídlo a práci. Vlastně pak nemáte ani čas si to jídlo připravit a musíte zaplatit někoho, kdo vám to jídlo udělá. Jako podnikatel slovo rentabilita chápete velmi dobře, že? Brigádou si moc nepomůžete. Když k tomu vezmete do úvahy srozumitelnost zákonníku práce, tak zaměstnávání lidí za takových podmínek se stává zábavou pro masochisty. Teď ho pro jistotu ještě zpřísní ohledně těch brigád. Dále raději ani neuvažuju variantu, že vás po cestě zkasíruje automatické míto maskovaná jako pokuta za překročení limitu rychlosti. Prosím, neskoušejte argument, že se zákony mají dodržovat. Opravdu si myslíte, že v záplavě cirka dvou milionů právních norem není žádná, kterou porušujete? Ani vyšetřování ze strany policie vám nic nenapovědělo? Nebo jste také říkal, jaká je ostuda mít policií prošetřovaného premiéra? Přidaná hodnota. Musí být. Možná chcete namítnout něco o práci s vysokou přidanou hodnotou a ukazujete na svoji firmu. Firma s přidanou hodnotou, vaše. Vždyť jenom koupíte čínské zboží s americkou značkou, nastavíte software vyrobený indickými vývojáři, využijete elektrický proud vyrobený jinými, zacvaknout kabely zvládne i cvičená opice a to je všechno. Kde je potom přidaná hodnota? Jste jen montovna. Ve skutečnosti rozumím, že to není tak jednoduché, ale to jsou přece jenom nástroje, které řeší problém a umět to rozumně použít je docela náročné. Ale chtěl jsem vám jen ilustrovat, jak to cítíme, když nás lidé z jiných oborů, co nemají ani ponětí o naší práci, poučují, jak to je jednoduché, snadno nahraditelné a kdeže máme přidanou hodnotu. Věci nefungují tak, že v továrně zmáčknete knoflík a vyjede výrobek. To stejné v zemědělství, rozumět půdě a hospodaření není jen tak. K čemu je nám přidaná hodnota, když pro jídlo musíme do Polska, když kručí v břiše, k čemu je znalost kybernetické bezpečnosti? Už chápete víc, proč na takové dobré rady tak alergicky reagujeme? Každá produktivní práce je důležitá a má své opodstatnění. Co fialovo bádání o barmských ženách a nebo jeho vědecká práce na téma politický extremismus v České republice? Teď se dostal k veslu a my můžeme vidět, zač jeho přidaná hodnota v praxi stojí. Jako politolog by se v systému měl pohybovat jako ryba ve vodě. A ono ne. Dělá v EU ořezávátko. Má jeho práce přidanou hodnotu. To je otázka do pranice. Co? Doklad, doklad, více dokladů. Vás na zrušení EET nejvíc pálí, že nedostanete doklad. Možná jste od státu dostal málo počumáku. EET mělo několik politicky nežádoucích efektů. Do hospod chodí hodně lidí a ti si všimli, že po zavedení EET všechno nějak záhadně podražilo – i poslednímu Vohnoutovi došlo, že zdanění firem a podnikatelů se odrazí v cenách a pestrosti nabídky zboží, což trochu kazilo socialistickou agitaci. Pak začaly podniky mizet a to se zdálo taky trochu podivné, když v televizi říkali něco o dobře řízeném státu, který umožňuje firmám dobře podnikat a že plnění státní kasy přece přináší prospěch nám všem. A ejhle! Ukázalo se, že to vede k tomu, že se podniky nemohou uživit. Ale nejvíc politicky škodlivé bylo vidět, že vyšší výběr daní nevedl k postavení školek, nevedl ke zlepšení stavu silnic a ani nevedl ke snižování dluhu státu. Stát vybíral na daních nejvíc v posledních letech a výsledek stále vyšší a vyšší dluhy, stále větší počet státních zaměstnanců, buzerace a slibované veřejné blaho nikde. Můj známý si otevřel truhářskou dílnu a zaměstnal tam svého kamaráda. To byste nevěřil, kolik různých dobráků ze státních úřadů a jak často se u něj střídali na různých kontrolách pro jeho blaho. Protože toho dobra bylo pro jeho zlotřilou duši moc, tak to počase vzdal a dělá to na černo. Divíte se, že se lidem tenhle cirkus ze své práce platit nechce? Divíte se prudkému zrůstu šedé ekonomiky, to ani nemluvím o tom, že v době covidového šílenství bylo v mnoha povoláních pracovat protiprávní. Čas říkat pravdu Dokonce se ve svém dopise spravedlivě rozhorčujete, že je čas lidem říkat pravdu. Pamatujete si na lidi, co se o to pokusili za covidu? Jak z nich dělali fašidioti idioti pitomce? Vláčeli je v novinách a přitom se ukázalo, že měli pravdu – co vy zodpovědně jste nosil roušku? Vzpomenete si ještě na nálepkové teroristy, jak si poseděli ve vazbě, nebo pamatujete si na policejní akci proti neonacistům? Dobře si prohlédněte, co měli za úkol hledat hoši od elitního policejního útvaru: zbraně, výbušniny, drogy, chemikálie, radioaktivní látky, plány na teroristické činy kradené věci, ale kdeže? Samá voda. To jsou pro policii banality, ale taková videokamera nebo deníček, to je něco jiného. Ale kdo by se vzrušoval, když jde jen o lidi na okraji slušné společnosti, co? Už tehdy ten systém rozkvétal a měl se čile k světu. Pamatujete si, jak vám říkali, tehdy se používalo slovo extrémisté, že to dopadne i na vás? No a je to tady překvapen? Myslíte si, že mnozí před vámi nechtěli říkat to, co cítili jako pravdu a stát je za to semlel? Co myslíte, jak se nám líbí, že se nemůžeme svobodně vyjádřit třeba k pochodu píchy? Že se znova na veřejnosti říká něco jiného než doma? Milí pane Grille, přeji vám, ať vám práce jde od ruky. Přestože byť jsem jen obyčejný dezolát – Pořád dokážu pochopit, co je práce a že každý zdařilý podnikatelský projekt je pro mě i pro všechny okolo velké plus. Zkusím vám dát i radu. Věk na to mám. Zkuste se víc podívat kolem sebe, nevěřit tolik PR článkům a zkuste si poděkovat za životem udělenou lekci pokory. Když dva nebo tři dělají totéž, je to totéž. To, co nyní uslyšíte, jsem čerpal z mainstreamu, ze zdrojů, které nejsou nijak opoziční či dokonce nepřátelské vůči současnému establishmentu. Jako první tu mám portál Česká justice. Předseda ústavního soudu Josef Baksa odsoudil v roce 1985, jako soudce Plzeňského okresního soudu 17-letého muže za pokus o emigraci k podmíněnému trestu. Za přípravu Opuštění republiky hrozilo vězení až do a půl roku, Senát v čele s Baxou vyměřil čtyřměsíční trest s dvouletým podmíněným odkladem. V odůvodnění rozsudku Baxa napsal, že v daném případě ještě postačí pouze pohrůžka trestem bez jeho vlastního výkonu. Baxa řekl, že emigranti tehdy běžně dostávali nepodmíněné tresty, on uložil podmíněný. Dál jsem těžko jako soudce mohl jít, neuložit test, sprostit obžaloby nebylo možné, řekl Baxa. Ani odůvodnění, které publikovali novinky CZ, podle Baxi nevypovídá o tom, že by jako soudce používal vyhraněně politickou rétoriku. Takže ještě jednou, to se psal rok 1985. V druhém případě asi není třeba se příliš rozkecávat. Případ Robert Fermer a ústavní soud je nepochybně každému dostatečně znám. Tenhle úžasný soudce má na hlavě tolik másla, že mu to asi zalepilo oči i uši, takže měl tu nestydatou odvahu kandidovat na ústavního soudce. Za připomínku stojí, že to žluklé máslo je z doby před rokem 1989. Že to dopadlo, jak to dopadlo, je pravděpodobně úplně jedno, protože nepochybuji o tom, že generalisimus na jím uvolněné místo najmenuje někoho podobně kvalitního. Republiku si přece rozvracet nenechají. No a do třetice. Na seznamu se skvělo. Vyzýval ke stažení ukrajinské vlajky. Dostal podmínku a nesmí vstoupit do Prahy. Obvodní soud pro Prahu 1 mu za podněcování k trestnému činu a za výtežnictví vyměřil čtyřměsíční test s podmíněným odkladem na 18 měsíců a zákaz pobytu v Praze taktéž na 18 měsíců. Jaroslav Popelka se odvolal, ale Městský soud v Praze dnes test potvrdil. To dnes je toto pondělí 28. Právní zástupce Jaroslava Popelky Robert Naxera označil záležitost za politický proces. Podle něj se o žádný trestný čin nejednalo. Stažení vajky není trestný čin, uvedl Naxera u soudu. Soudce Václav Kašík ale vysvětlil, že obžalovaný Popelka nebyl odsouzen za své politické názory ani za samotnou snahu odstranit ukrajinskou vlajku, ale za nabádání k chování, které k tomu bylo nutné. Obžalovaný nabádal k činu, který nešlo spáchat jinak než násilně a obžalovaný musel vědět, že přes policii a přes zavřené dveře k té vlajce nelze dojít jinak, uvedl člen soudního senátu městského soudu v Praze Kašík dodám, skutečně se píše rok 2023. Řeknete si, podobnost čistě náhodná, a nebo že by se dějiny stále dokola opakovaly. V každém případě se žaludky těm, co je mají slabší, nepochybně zvednou. Baxu jmenoval a Fremra chtěl jmenovat generalisimus sídlící na hradě. Vzhledem k tomu, že kašík jde přesně ve jich těch dvou, o kterých jsem před chvílí mluvil, čeká jej nepochybně zářivá budoucnost. Nebo že by... Jenže to by se občané této země museli konečně vzpamatovat. Jsme skoro na konci a tak je tu poslední komentář, jehož autorem je Jindřich Kulhavý. Nebezpečné mimikry Prezident Petr Pavel představuje společně s Petrem Fialou velké nebezpečí. Tvárnost jejich paměti je obdivuhodná, ale lze konstatovat, že schopnost měnit kabát je u obou unikátní. Přesto je jeden prezidentem a druhý předsedou vlády, nebo právě proto. Petr Pavel byl kovaný komunista a kádr připravený stoupat z hůru. Díky amorální přizpůsobivosti se začal prosazovat už jako mladý a svou angažovaností i členstvím ve straně měl otevřené dveře v tehdejší československé lidové armádě. Po takzvané sametové revoluci rychle pochopil, že stranická knížka je mu k ničemu a frčky na výložkách je třeba si zasloužit jinak. Takže místo dosavadní vidiny získání velitelských funkcí ve Varšavské smlouvě, změnil na kariéru úspěšného vojáka v NATO a že to dělal dobře, o tom nás přesvědčil jeho postup až do nejužšího velení tohoto útočného združení poskoků USA. Generálská hodnost už je jen třešničkou na dortu. Výše se dostat nemohl a ve chvíli, kdy měl odslouženo, začal být připravován na pozici prezidenta. Kolářovic mafiánská rodina ocenila jeho schopnost měnit kabát a systematickou prací jej dovedla až na hrad. Šedovlasí Fousáč vsadil na jistou lidovost. Sice udělal pár přehmatů při svém putování po ulicích, znalost mi také zrovna nepřekvapoval, nicméně jeho vystupování je až na výjimky klidné. A paměť mu zase neslouží nějak zvláště dobře na to, aby si pamatoval, jak byl celý život veden k progresu, aniž by mu vadilo, o jaký režim jde. V podstatě je to takový kombajn, který sklízí úrodu po celou svou životnost, ať už jezdil u statkáře, v JZD, či později opět u nějakého soukromého hospodáře. V podstatě, kdyby si ho vybral místo koláře Agrofert, pracoval by klidně i pod ideologickým vedením Babiše. Osud to však připravil tak, že je zástupcem tvrdého evropského liberalismu, představeného právě nebezpečnou rodinou kolářů. Jejich univerzálnost je dokonalá. Starý kolář je expičkový diplomat, jeho partnerka Vitovská bývalá elitní mediální manipulantka. Syn Kolář, zase člen mladé prounijní a protiruské avantgardy, spoucí se do komunální politiky tak vehementně, že má v blízké budoucnosti našlápnuto k nejvyšším pozicím v naší politice. Je otázkou času, kdy nazrzlý Běc a likvidátor Maršála Koněva, respektive jeho Sochy, po boku bratří Čižinských vstoupí do parlamentní politiky, aby tam pokračoval v zákulisních šachách svého otce. Prezidenta už mají? Co mít svého předsedu vlády? Petr Pavel se teď snaží o zapomenutí své minulosti. Přeci jenom jeho stranická knížka a podchycení státní bezpečnosti už se moc nenosí je schopný mlžit o výchově a prozření v roce 1968, pozapomenout na dobu normalizace, na jejím konci už hrdě sloužil v zeleném své socialistické vlasti, přestože se v té době snažil každý normální kluk vojně vyhnout nebo ji zkrátit, protože mu gumy a politruci způsobovali vstávání vlasů na hlavě. Seriál Chlapci a chlapy berte jako tehdejší propagandistické dílo. Ve skutečnosti se každý tehdejší mladík snažil z vojny či posádky zdehnout na jakoukoliv dobu v podstatě denně. Autorovi článku za švejkovský přístup a za dobu trávenou mimo hradby vojenských posádek hrozil tehdy Sabinov a odchod k VDUP neboli nábor k SP výstavba dolů uranového průmyslu byl nutností jen tak uniknout vojenskému soudu zabývajícímu se opakovanou dezercí. Petr Pavel byl tedy pravděpodobně klasicky nejnáviděný lampasák spějící snaživostí k vyšším frčkám. Později zmizel v zahraničí, kde hrál na proamerickou notu, aby se vrátil jako národní hrdina a prošel převýchovou na ideální hlavu státu. Bylo zapomenuto vše nehodící se, a Pavel byl kooptován do pozice lidového prezidenta. Jezdí na motorce, nakupoval v Polsku na trzích a plácá si po zádech s představiteli českého undergroundu, který mu tím dělá reklamu. Objímá se s bývalým kaskadérem a nynějším majitelem motocyklové školy a drsňákem Sešněm, Chybí snad už jen vystoupení s Lucí či stoupnutí si za mixážní pult na nějakém rokovém festivalu či zahrání si zápasu za amforu. Je v celku jasné, že při případné politické změně a odklonu od EU či USA by byl schopen letět do Moskvy s tím, že celou dobu říkal, co si o potřebě udržovat s Ruskem dobré vztahy a klidně by si dal na stůl bystu Vladimíra Putina. Petr Pavel takový už prostě je a zdá se, že to většině země nevadí. Po Havlovi už se není čemu divit. V úvodu jsme jmenovali také Fialu. U toho nelze nevzpomenout na veletoče, které dokázal zapomenout. Naštěstí máme sociální sítě, které umí vrátit o pár let zpět. Názory Fialy před a po vstupu na vrchol se diametrálně liší. Týká se to Ukrajiny, Evropské komise, Green Dealu, covidu, daní, prostě všeho. Tak prolhaný grázl tu i přes Pavla na hradě ještě nebyl, snad s výjimkou právě Havla či pár zákulisních hráčů typu koláře staršího. Jenže Petr Fiala se dostal k všem důležitým nástrojům, pomocí nichž vede zemi do propasti. Jeho lži se už nyní staly legendárními. Petr Pavel je tak proti němu doslova břídil. Bohužel jejich spojení podpořené právě nastupující mladou politickou avantgardou Kolář Mladší, Pekarová Adamová, čížinští Piráti, Pospíšil a další nevěští nic dobrého. A pokud jim nezlomí vás špatná ekonomická situace vzešlá z krize jejich evropského liberalismu, máme se ještě na co těšit. Tak nějak si tu žijeme. Jen národní hrdost je kde? Na úplný závěr budu citovat Alici Grudzinskou. Cenzura je poklička zakrývající podvody, lži a vraždy, přitom napomáhá přetvářet společnost v otrokářskou. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí, ovšem dáli Bůh a Cenzor, se těší Ivan Votava. Nashledanou.